Ahoj, zdravím všechny hráče do Sims 3, ale i ty, kteří pouze sledují můj let's play. A momentálně se tady Shany snaží zapůsobit na Mikyho, kterého potkala v baru, když jsem hrála za kamerou, ale vypadá to, že si moc rozumět nebudeme, protože Mikey nesnáší umění, což je asi pro Shany dost velká překážka, jelikož ona zrovna umění moc ráda má. Tak uvidíme, jak to dopadne. Třeba se to nějak dá nějak přejít, přece jenom... Asi jsem ukázala pěkně nechutnou věc. Přece jenom protiklady se přitahují, ale tak uvidíme. Mercy má hlad, ať se nají, tak yes. A Shany tady naskočila příležitost, že by měla nějaké Benny Hennessy odníst obraz, který bude v hodnotě 250 simelonů. Já se tady rozloučím s Mikym a půjdeme odnést obraz. A teď kde najdeme tady Hennessy? Henny, kde jsi? Třeba tady někde bydlí, Miller, Griffin, tam nebydlí, populární malířka. Doručit obraz, paráda. Tak zase taxíkem, jelikož nemám ještě pořád auto, ale tak prý bych měla dostat nějaké simelony za doručení obrazu. Nevím, jestli to bude zrovna na obraz. Jít na rande s Mikey, dívat se na film, tak si to změníme. Můžeme to zkusit, jak by to dopadlo. Tedy Shany má dneska volno a vypadá to, že zítra taky, protože je pohodový den. Což znamená, že bychom se mohli jít podívat na letní festival. Ale ještě pořád nevím, jak to dopadne, jestli to vůbec půjde. Jestli budu mít to volno. Jinak práci má skoro plnou, takže bude povýšena a právě na to čekám s vámi. Když jsem hrála za kamerou, moc jsem toho nenahrála, spíše jsem jenom jí převlíkla a trošku upravila byt. Takže jste o nic velkého nepřišli a vlastně jenom kvůli tomu baru, že jsem se tam potkala tady s Mikym. Mikey má dost vtipné příjmení, jmenuje se Lezoun. Takže Shany Lezoun, což... pěkná podlaha. Tak, předáme obraz a uvidíme, jak to vypadá. Pojď dolů. Tak. Páni, ten obraz je úchvatný, musím ho mít ve své sbírce. Ostatní sběratelé mi ten objev budou závidět. Chantrell získala 1000 bodů slávy a 2752 simelonů. Vypadá to, že Shany stoupla popularita, má 2 hvězdičky. To je paráda. Házet si s míčem? Tak to nevím, jestli by to šlo. Přece jenom až doma Mercy. A 5 hodin 6 bude. Pojď domů, zdřímneš si doma. Máš tam Mercy, chudinka ta je doma sama. Já bych chtěla dneska zajít do té nálevny, ona to má dokonce i v těch, v přáních. Mohli bychom se tam jít podívat a třeba tam potkáme někoho zajímavějšího než je Mikey. Někoho, kdo má rád umění. A jo, ještě jsem se chtěla podívat, jestli by mi vyšlo to auto. No, auto by mi vyšlo, ale vratký vrak nebo velký citron. To aspoň mít na Brabanta 4500, ten je pěkný, ten by mi dokonce i stačil. Tak ještě budeme šetřit. 4500. Takže pojď Shany a trošku to tady uklid. A za chvilku se vydáme do klubu. Mě napadlo, že bychom jí mohli trošku změnit oblečení, aby jí to slušelo. Tak to zkusíme. Co bychom tam mohli vytvořit, aby se líbila někomu?
Takže přemýšlím, jestli to dám na každodenní nebo slavnostní. Uděláme druhé každodenní oblečení. Možná se mi to trošku bude sekat. Malilinka to. Malilinka to dost, protože přece jenom toho oblečení je tam strašně moc. A než se to všechno načte, já bych jí dala něco jednoduchého. Třeba něco takového. No, to by šlo. No, třeba něco takového jí dáme. A nějaký boty na podpatku třeba. Aby jí to slušilo ještě víc. Ale jaký? Ne. Dáme jí tyhle. Tyto jí dáme. Super. Hotovo. Tak, Shani se převlíkne na každodenní dvě a zajdeme do klubu. Šup, onem. Šup, udělej to svoje torpédo. Tak, nálevna je tady, neštívit nálevna, Mercy bude bohužel muset zůstat doma, ale ona se zabaví, je, bude se vyčůrat. Tak. A jsme v nálevně. A pozor! Někdo nový. A tváří se naštvaně. No, ty vypadáš hodně naštvaně, ale. Tak třeba, kdybych si s tobou povídala, tak nevypadáš tak naštvaně. Tak si dáme třeba povídat o dešti. A zjistíme, kdo vůbec si. Dejte si drink. Ale vypadá celkem pěkně, co? Když se netváří, jak kdyby chtěl každýho zabít. Myslím, že jsem si našla novýho kamaráda. Pozveme ho na drink. Lamí hlavu pro tady jeho. Jak se jmenuje? Arnulf Ječmeňák. No další výborné jméno. A už tady zase hraje tohle klasická hudba. Aspoň zvýšíme hlasitost. Šup. Jdeme na drink. Ešan je ospalá. Paní má krásné tričko s kočičkou. No. Sluší ti to. Tak. Kam si sednul náš kamarád, co jsem ho pozvala na drink? On je venku. Nemůže dovnitř, no, musí jenom hlídat. Jo, už vím, ona mu donese. To není možné, Chantal, Defin, vítejte, ne, dnes nebudete platit plnou cenu. Normálně byste o 14 zájem, budete se jenom 9. Dostala jsem slevu. Tak, si dáme spolu tady před domem. Já zdraví. No a Shani už je pěkně ospala, ale potkala jsem zase někoho nového. A z toho mám radost. A jelikož je zítra den volna, tak bychom ho mohli i potkat. Někde. Pozveme ho někam. Tak. A teď jdeme domů. A dáme si rychle něco k jídlu, než nám only únavou. Dáme si rychle jídlo džus a spát do postele. Tak a já bych se s vámi chtěla tímto dílem rozloučit a určitě se na vás budu těšit u třetího dílu. Tak mějte se krásně a
zase příště. Ahoj!